Já jsem Michal Matuška, jsem ze Superkodéru. Poslal jsem o sobě hodně velké info, tak doufám, že jste si to přečetli, já už se přestala nebudu. Nějak si na tom nelpím si na pozicích, prostě jsem jeden z frontendiáků ze Superkodéru. A to, proč jsem tady dneska, tak my máme s Martinem takovou jednu vášeň, a to kvalitní frontend. A my ten kvalitní frontend popisujeme nějakýma parametrama, a jeden z těch parametrů je rychlost. A my jsme se spolu dohodli, že budeme dělat takový tandem a že budeme zrychlovat weby pro nějaký klienty, který nás na to poptají. A vlastně s jedním z těch klientů byl i Rohlík. Po nějaké úvodní komunikaci jsme nasáli parametry toho jejich backendu, frontendu. Snažili jsme se jim dávat nějaké doporučení, aby ten web byl ve výsledku rychlejší. Když se na chvilku zastavím, protože jako se vám necvičil, tak mě by zajímalo, jaký tady mám publikum. Kdo píše JavaScript, ať zvedne pravou ruku? Kdo píše v Reactu, ať zvedne i levou ruku? A kdo nakupuje na Rohlíku, ať nechá ruce nahoru? OK. Tak za poslední 3 měsíce by měl být Rohlík rychlejší. Doufám, že jste si toho všimli. I na základě tady toho grafu, co ukazoval Jakub, tak to je de facto nějaký jako malý důkaz. Já musím strašně moc poděkovat Jakubovi a jeho týmu, protože ta spolupráce pro mě byla jako neskutečná. Nečekal jsem, že se setkáme vlastně na druhé straně s tak jako přívětivým přijetím. Čekal jsem, že narazíme na nějaký ego vývojářů, takže budeme trošku jako bojovat s tím, jak ty věci vysvětlit, aby vlastně je pochopili. A naopak, my jsme prostě přišli a řešili jsme problémy. To bylo na tom hrozně to příjemné. Já jsem schválně vytáhl 3 body tady a ty body nejsou úplně vázané jako čistě k Reactu a můžou být jakýmkoliv JavaScriptu, tím, že tady píšete všichni skoro JavaScript, tak to pro vás bude pro všechny. A chtěl jsem prostě, abyste si odnesli to nejvíc, co se dá z toho. Hlavně jsou to věci, na které narážím velice často u většiny webů, který testuju. Už tady Jakub zmínil responsive JavaScriptu, já to trošku ještě ukážu, mám tam nějaký screenshot, abyste věděli, o čem se mluví. Tak, ale než vůbec začneme, tak se musíme trošku vrátit o krok zpátky. Proč je JavaScript taková? Kdo mi to řekne? Děkuju. Správně. JavaScript je problémový, protože se dělí na dvě části. Prostě jedna věc je, musí se stáhnout, a druhá věc je, že se musí vykonat. A to vykonání samo o sobě trvá hrozně dlouho v JavaScriptu. To stahování nám navíc nabourává ten ekosystém toho JavaScriptu, který teďka momentálně je. Na všechno se používají nějaké NPM balíčky a teď ty NPM balíčky nejsou prostě 100%. Jo? Někdy nejsou napsaný v ESXi, jsou prostě vypublikovaný v přeloženým skriptu, takže vlastně vy, když je importujete do svého projektu, tak zase vlastně už používáte nějaký sestavený kód, který by mohl být s pospojením s vaším nějak optimalizovaný. Většinou tam není odstraněný mrtvej kód, jsou tam nějaký duch třeba pro testování a tak. A hlavně, co je podle mě úplně nejhorší, tak NPM balíčky sami v sobě někdy mývají nějaký vlastní polyfily nebo nějaké řešení nějakých situací, nějaký edge případy. A vlastně vy ty věci polyfilujete taky ve svém projektu a najednou tam ten polyfil máte dvakrát. A je to takový jako divný, vlastně máte kód navíc a tím pádem prodlužuje toto stahování. Druhá taková rovina je, co vlastně do čeho nás vede samotný API, nebo do čeho nás vedou prohlížeče, tak vlastně každý má jiný status toho, co je zaimplementovaný. Takže my vlastně musíme v tom JavaScriptu psát ty věci ve více variantách. A nebo řešíme nějaké alternativní řešení. No, musíme tam nahrávat ty polyfily. A ten polyfil tam nahráme třeba jen skrze jeden prohlížeč. Je to prostě nabobtnává nám ten kód zbytečně a musíme to řešit. A kód je přeložený do ES5 syntaxe, která je mnohem víc třeba ukecanější než ta aktuální ES6 a vyšší, tak vlastně je delší ten kód, tím pádem zase bude trvat díl ho stáhnout. No a samozřejmě nějaká vlastní kreativita, JavaScript se dá psát různýma způsoby, můžete to psát jako ten obrázek předtím, akorát v mužském rodu, a nebo prostě budete psát nějaký seriózní kód, záleží jako na vás. Samozřejmě ta vlastní kreativita vás může dohnat k tomu, že budete stahovat prostě ten JavaScript od tady. 180 kg JavaScriptu není to stejný, co 180 kg obrázku.
JavaScript se prostě ještě strašně dlouho parsuje a kompiluje. Když to obrázek se hrozně rychle na grafické kartě už vlastně dneska vyrastruje v řádkách milisekund. Ta kompilace a to parsování je tam nutný krok, ten prohlížeč musí porozumět tomu vašemu kódu, musí vědět, co se tam děje, jak má třeba navěsit události. Prostě se tomu nevyhnete. Čím větší JavaScript, čím víc kódu JavaScriptu, tím delší tato doba. A o co horší, tak to vykonání je závislé na hardwareu, na kterém zrovna ten klient běží. To znamená, pokud pojedete na nějakým slabším telefonu, bude to ještě o to pomalejší. Pokud pojedete na rychlém desktopu, bude to rychlejší, ale pořád tam to parsování musíte tam mít na mysli. Není to jenom stahování, je to i tady ta část toho vykonání. Pak je tady taková nepěkná věc, vlastnost JavaScriptu, musíme s tím žít, ale JavaScript je vykonávaný primárně v jednom vláknu, pokud nepoužíváte nějaký workery, a je tam kolem toho udělaný takový myšmaš, pojmu, který vlastně v určitým čase někdy vykonává nějaký JavaScript. Je tam stack, task, mikrotask a vlastně nikdo pořádně neví, co to znamená, běží to v nějaké event loop, jak se to jmenuje, a je potřeba si na to dávat hodně bacha, protože když to nebudete znát, tak můžete se dostat do performance problémů v JavaScriptu. Je tady odkaz v té prezentaci, doporučuji se vám na to podívat, je to od Jakea Archibalda na Asia JS konferenci, o tom vykládal moc pěkně. Takže doporučuji podívat se na to. A co je v JavaScriptu podle mě úplně ten největší problém a hodně lidí to neregistruje, je, že JavaScript samotný může nabourat renderování stránky. Už vlastně, už kdysi prapůvodní JavaScript, když se ještě používal dokument write, tak ten vlastně nabourával renderování stránky, ale to, že jste ho přestali používat, ještě neznamená, že vlastně to neděláte pořád. Protože JavaScript může jednoduše nějakým dotazem na třeba velikost elementu, nebo na pozici scrollbaru, nebo na přidá nějakou třídu, která zahájí nějaký přepočet stylu, může jednoduše invalidovat ten spočítaný layout a začne znovu překreslování stránky. Tady vidíte takový jeden známý karusel, který se používá, a tady na té stránce je použitý třikrát, tuším, a znamená to, že ten prohlížeč se několikrát při té inicializaci vevnitř ta stránka se pořád překresluje. Reálně tady to zpracování toho JavaScriptu trvá 600 milisekund. A když se podíváte, tak ten blok toho karuselu je někde tady. Jo, takže bez toho by vlastně ta stránka se byla mnohem rychlejší, asi o půl vteřiny. Což už je celkem dost jako radikální. Takže je potřeba na tohle dávat bacha. JavaScript může ovlivnit layout stránky. Z pohledu JavaScriptu nás nejvíc zajímá metrika Type to Interactive, což už tady Jakub zmínil. Zkrátka, se používá TTI, dá se to, bo je to v různých metrikách je takhle označená. Co vlastně ta zkrátka, nebo co ten pojem znamená? Uživatel už má na té stránce vykreslený nějaký smysluplný obsah. Providitelné ty prvky v tom viewportu jsou navěšeny události, to znamená, když na to třeba uživatel bude chtít kliknout, tak ta událost, která ho obslouží, už je tam navěšená. A hlavně co, tak ta stránka musí zareagovat do 50 milisekund od vstupu uživatele. Pokud se tohle nestane, tak není ta stránka připravená pro vstupy, pro interaktivitu, a teda uživatel s ní nemůže interagovat. Typicky se to projevuje zaseknutím scrollbaru, nejste schopni se pohybovat po stránce, nebo sekavá animace a tady tyhle věci. Tak, dostaneme se vyloženě k těm jednotlivým tématům, který jsem tady připravil. První, teďka poměrně diskutovaný téma je otisk stavu aplikace v HTML. Tady se trošku řešilo, jestli server-side, ne server-side. Ještě se trošku k tomu vrátím později. Tohle se primárně týká ve chvíli, kdy si předáváte data z nějakého serveru. Ale může to být, nemusí to být jenom stav aplikace, ale může to být i nějaká jako dlouhosáhlý nastavení té aplikace, zavolání nějakých funkcí a tak dále. Můžete se dostat jako do podobných problémů. Konkrétně na rohlíku to znamenalo to, že najednou v HTML se objevil obří JSON, tak jako obří. A ten JSON byl dvakrát větší než samotný HTML domu.
domů bylo 25 až 30 kilobajtů a ten JSON měl 70 kilobajtů. Takže najednou vlastně vy si nějakýma tady datama ovlivníte vlastně velikost toho HTML, že bych si musíte zamyslet nad tou nejdůležitější věcí. To HTML je ten vstupní bod a z toho vstupního bodu teprve odchází ty další requesty. Takže pokud si natáhnete délku, velikost toho HTML, tak se vám bude o to díl stahovat a o to díl bude prohlížeč čekat na to, než bude moct začít stahovat něco jiného. Takže vy musíte toho HTML držet co nejmenší. A to je jedno z mých doporučení tady. Strašně těžko se to definuje, co znamená nejmenší, ale prostě mějte to na paměti, držte ho co nejmenší, přemýšlejte o tom, jestli tam ten prvek opravdu musíte mít. Pokud to ošetříte, že to HTML bude malý, a dám to do úvozovek, protože jsem neřekl, co to znamená, tak bude to znamenat i to, že budete mít menší dom a bude tudíž rychlejší ten render té stránky. Hodně přemýšlejte o tom, co uživatel potřebuje vidět hned při tom prvním načtení té stránky. Potřebuje nějaký velký hover megamenu, který prostě je potřeba, až je spuštěná ta interaktivita. Nepotřebuje. Nepotřebuje ho vidět, nepotřebuje ho přenášet, nepotřebuje k tomu data, nepotřebuje nic. Může to v klidu smazat, nepotřebuje to přenášet ze serveru. Jenom tady uvědomění si tady tohohle rohlíku vlastně znamenalo spoustu smazaného kódu, který se přenášel takhle mezi serverem a frontendem u klientem, protože tam v tom stavu byla asi největší ta navigace, jestli si to pamatuju dobře. Je nutný ten stav, který si předáváte, nebo to nastavení, který si takhle předáváte do toho, na toho klienta, tak ho analyzovat. Je úplný nesmysl ho nechat jako nepovšimnutý. Jo, je to prostě jedna část běhu té aplikace. Samozřejmě čím větší ten stav je, ten JSON, tak i díl bude trvat tu aplikaci uvést do provozu, že jo? Protože tam se nastavuje toho nějaká jako hromada, tak tím pádem prostě to spouštění bude trvat dlouho, takže i tohle je nějaká úměra. Ale zamyslete se nad tím, je opravdu nutný to, co si na serveru zjistím, ať už jsou to nějaké metriky, nebo předpřipravím nějaké data, je opravdu nutný potom nějaké struktury posílat všechny na toho klienta. Nemůžu si poslat jenom nějaký derivát, už něco předpřipraveného. To je vždycky otázka, kterou byste si měli dát. Určitě se vždycky podívejte na ten stav, abyste si ověřili, že se vám něco nepředvídatelně neserializovalo. Byl jsem svědkem toho, že někdo používal jak kdyby třídy pro vytváření stavu té aplikace. Fakt jako class. Třídy. Takže se ve výsledku udělal object stringify do toho stavu a vlastně dělalo to jednak nepředvídatelné věci, samozřejmě něco nefungovalo, ale hlavně ten stav byl najednou mnohonásobně větší, takže se tam třeba serializovaly funkce, to by tam být asi nemělo a tak dále, metody. A je potřeba se na to vždycky podívat. A taky je dobrý položit si otázku, jestli se nějaká komponenta, nebo jestli se nějaký ten část, ta část toho stavu nedá poslat z toho komponentu. Jo, třeba to megamenu typicky, tak já nepotřebuji to megamenu při načítání ani renderovat, takže nepotřebuji k tomu ani data, můžu to poslat potom spolu zaraz. Nejde. Tak, responsive JavaScriptu, Jakub už tady na to narazil. My jsme se reálně, první zmínka, kde vlastně jsme se s Martinem zarazili, tak bylo tady výpis těch kategorií. Dneska už to je, tohle už je teďka jako nafejkovaný, jo? Už to dneska takhle nefunguje, já jsem to tady jen tak jakože, abyste viděli, co to reálně dělalo. Na mobilu se vlastně nejdřív vypsali všechny ty kategorie a pak JavaScript si řekl, aha, já mám rozlišení jenom 320 pixelů a zmenšil to na 3 položky, a ukázal tam tlačítko další. Tohle ten prohlížeč nesmí dělat, nebo tohle v JavaScriptu nesmíte dělat. I za cenu toho, co Jakub říkal, že prostě si tam pošlete víc dat, oni budou, pokud zase to nebudete přehánět, tak budou gzipovaný, nebo třeba brotly, minifikovaný, to je jedno, kompresovaný, tak no, oni nebudou tak velký, ale ten prohlížeč reálně nebude nic přenačítat, nic přeposkládávat. Pro to uživatele to bude mnohem příjemnější, bude to lineárnější, to načítání z té stránky. A nebude mu tam nic poskakovat. A může se stát to, že
budete vnímat, jako, že máte velký dom najednou. Jo? Jak jsem tady teďka před chvilkou, jsme na to narazili, že tam budu mít, víc, budu tam mít 10 položek, místo 3, takže mám tam vlastně o 7 elementů třeba navíc, nebo krát nějaký číslo, to je jedno. Ano, budete mít větší dom, ale pokud to bude display none, tak pro ten prohlížeč to znamená hrozně málo. Jo? Ta nouda se musí vytvořit, v JavaScriptu to bude složitější, ale pro samotné renderování to bude hrozně málo, protože automaticky prohlížeš elementy, které jsou display none, přeskakuje. Hnedka z první vlastně zjišťuje, jsem viditelný, nejsem viditelný, nazdar. Jo? Hnedka jdu pryč. Takže takhle to je. Pak další případy. Tak jsou tady, tady byl takový banner. Typicky, co se stává, když načítáte obrázek, tak prostě on se načítá asynchronně, v responsivu vy neznáte jeho rozměry. Takže on vlastně tam jako během toho načítání doskočí, tím pádem zase uživateli posune ty ovládací prvky. Jo. Teďka si představte situaci, že už na to chcete kliknout třeba. Teďka vám tam obrázek skočí a vy vlastně se ukliknete třeba na nějakou reklamu. Ono, tohle je už blbý jako z pohledu UX, ale ono to má problém i z pohledu toho prohlížeče. Ten prohlížeč tu chvilku zase ten zbytek, já vám pak ukážu vyložené video, musí přepočítat, protože se změní ty jeho pozice, takže musí s tím reálně něco dělat. A nejlepší řešení tady u tohohle je tam dát nějaký prostě placeholder, nějakou výšku, která je nějak procentuální a vlastně kdyby vydefinuje ten prostor pro ten obrázek, který se máte prvná číst. No a druhá věc je, tady je vyloženě, to je ten vlastně to, co jsme tady rozebírali, tohle je vlastně stav, kdy klient pošle, nebo server pošle úplně hloupý HTML a klient si rozhodne, jaký data načte. Ten uživatel reálně nevidí nic, nemůže používat nic a pak teprve, až se ten JavaScript uvědomí, kde vlastně je a že sparsované a tady tyhle věci, tak vlastně klientovi teprve začíná načítat nějaký produkt. Tohle je výhoda server-side renderingu. Ten server vám už to vrátí, ten server bude vždycky rychlejší, než když pošlete HTML a pak do toho budete teprve znovu zase vlastně lineárně, sériově načítat ty informace. To bude vždycky delší, než když to bude vracet ten server. Jediný, kdy to bude rychlejší, tak když ten server bude vracet už to hotový HTML jako, teďka si jim vzpomenu na ten název, třeba si ještě vzpomenu, ale už prostě sestavený HTML bez nějakých dalších věcí. Staticky vyrenderovaný, už jsem si vzpomněl. Tak, co se v tom prohlížeči reálně děje? Kdo viděl tohle video někdy? Super, to jsem ani nečekal. Tohle vlastně, takhle vypadá pozadí prohlížeče, když renderuje stránku. On vlastně počítá ty elementy, na jakých jsou pozicích, a že vlastně spočítá, jak můžete prv začít pozicovat ty elementy, které jsou na té stránce dál. Jo, vlastně tady vidíte, tady se to někde počítá, pic, a teď se zobrazí stránka. A tohle je několikanásobně zpomalený. Jo, reálně je to hodně rychlejší, ale jsou to řádky milisekund. Co se ale tady vlastně může stát, je, že třeba vy tady tomuhle elementu najednou nastavíte, teďka plásnu, výšku 1000 pixelů. A vlastně všechny tady tyhle boxy zatím se musí posunout. A ten prohlížeč neví, jestli se změnily i ty elementy vevnitř. On vlastně neví nic, tu chvilku. On se změní layout a on musí prostě všechno přepočítat. Takže vlastně, jak kdyby stavíte nějaký Lego a teď ho zboříte. Prostě přijde malý dítě a kopne vám do toho. Jo, takhle to vlastně jako reálně vypadá. A teď si představte, že to uděláte třeba 10x. Jak tam třeba ten karusel. No, a teď vlastně, OK, trvá to teda milisekundy, ale teď to 10x teda zbořím, takže to trvá další milisekundy. A funguje to od prvku jakoby dolů? Nebo i jako úplně celé, jako celý to hodnotovat? Dobrý dotaz, většinou je to jak kdyby zleva doprava dolů. No, ale to se těžko definuje, protože ty můžeš změnit nějakou vlastnost, která bude ovlivňovat, třeba nastavíš třídu na body a ona přepozicuje ty prvky. Jo, takže co pak je teda z hora dolů a tady tyhle věci, jo, to těžko říct. Ale je to, ber to tak, že vždycky ten předchozí prvek, vlastně ten, který je v domu dřív, tak ovlivňuje to, co je zatím, primárně. Jo. Tak, moje doporučení tady k tomuhle, nerozhodujte o podobě designu v JavaScriptu, to si zapište za uši, to, jestli si něco dneska zapamatovat, tak hlavně tohle, prosím. Design primárně v CSS-ku, a nikde jinde. Tak.
pro asynchronní části používejte placeholdery a skeletony, ať to toho uživatele trošku jako navede, hele, tady se něco načítá, a zároveň ty placeholdery udělejte nějak inteligentně, ať tomu uživateli ta stránka neposkakuje. To je úplně to, aby to mělo co nejčistší. Jo? Hele, načítám tady obrázek, ale vlastně to místo ti nějak rezervuji, nebudu vlastně posouvat tou stránkou ve chvíli, kdy se načtu. A vyvarujte se postupnému skládání té stránky do viewportu. Často se děje, že vlastně načtete nějaký prázdný HTML, načte se JavaScript, teď se objeví 20 loaderů na 20 boxíkách, točí půl hodinky a teďka se vám načte jeden boxík, nic. Druhý boxík, nic. Třetí boxík, nic. A teď vlastně tam se reálně děje tady tato blamáž, jo? Tam se to furt předkládává díky tomu, že se vám to postupně načítá. Snažte se ty requesty, nebo pokud tohle děláte, je to OK, potřebujete prostě z více směrů dotáhnout data, ale snažte se to uvedení do toho domu nějak synchronizovat. Co nejvíc. Ať se to neděje mnohokrát za sebou. A donačítejte jenom to, co má smysl. Jo? Typicky tady ten produkt, tak tohle by mělo přijít už ze serveru. Jo? Tady prostě by nemělo být žádné rozhodování. Tam už prostě ze serveru musí ta informace přijít. Tak. Velký téma. Code splitting a lazy load. Kdo rozdělujete svoje JavaScripty na méně souborů? Kdo používá Webpack na to? Kdo zná tohle? Tohle je Webpack Bundle Analyzer a je to vyloženě teďka, doufám, že jsem neukázal nic jiného, ale je to už starý, jo? Už to neplatí, tohle je z Rohlíku a Rohlík používá Next. Kdo znáte Next? Tam takových viděl, OK. Používá Next na ten server-side rendering a ten už má nějaký zákonitosti, jak ty soubory vlastně, jak ty JavaScripty rozděluje. Jedním z nich je, že rozděluje nějaký node balíčky tady do obecního bundlu Commons a tam dává vlastně veškerý node balíčky, takže React tam je, Redux, a nějaký knihovny jako formy, k ovládání formů, loadeše, tady tyhle věci. A tohle vlastně už potom zase řeší Next, že rozděluje ty vstupní stránky, jo, třeba... Doplním, že vlastně co je více jak 50% těch stránek, tak se šoupí do toho common bundle. Jo, takže na to k tomuhle dojdu. Stránky jsou teda, tam je to udělané tak, že co v Nextu je vstupní stránka, to samostatný bundle. Tím pádem na té stránce vlastně toho aplikačního kódu vždycky stahujete jako málo, protože je jenom zarámovaný pro tu danou stránku. Kde ale problém je, že načítáte tady tu hromadu těch node modulů a nemusíte na té dané stránce používat. A kde bych řekl, že momentálně největší slabina Nextu je přesně tady tato podmínka. A když to používáš na více jak 50% stránky, tak to dám do Commons bundlu. A teď si představte, že máte tři vstupní stránky, které potřebujete zoptimalizovat. A je to homepage, kategorie a detail produktu. A teďka zatím máte, ty jsi říkal 25 výuček, že máte něco takového, teď zatím máte 22 výuček jiných, třeba objednávku, že jo, košík, přihlašovací sekci, regály za přihlášením a tady tyhle věci. Takže vlastně máte mnohem víc stránek, zatím, než potřebujete optimalizovat a vlastně díky tady těmhle stránkám vám to narve do těch common modulů a vy to stahujete všude. Tohle je podle mě slabina toho Nextu, je potřeba, doufám, my jsme dokonce na to založený issue, doufám, že se tohle trošku změní, že se do toho bude moc dát šánout, do té podmínky. Momentálně to nejde. A co ale je dobrý u Rohlíku, tak se tam asi našel nějaký poměr. Tohle mám teďka taky tady ukážu. Tohle je speciální tool, který najdete v devtoolech Chromu. Pod třema tečkama tady More Tools je nástroj coverage se to jmenuje, tam ukazuje pokrytí vlastně toho kódu, který se aktuálně stáhnul, jestli se používá na té stránce. Tady vlastně tady ty grafy ukazují, kolik se používá, kolik ne. Tady vlastně hnedka první, protože ten soubor je největší, ten Commons bundle, tak tady vidíte, že se 31% z něho nepoužívá.
To 31% ještě může být zavádějící, protože tam může být kód, který uživatel udělá nějakou interakci, udělá třeba hover na tom megamenu, nebo nějaký popoury, nebo nějaký pop-upy, a vlastně v tu chvilku se tady to procento zmenší, protože vlastně tam přiskočí nějaký kód, který je aktivní až po nějaké interakci. Ale tady už bych řekl pozor, pokud je to kód, který je po nějaké interakci, tak by pravděpodobně stálo za toho nějak ošetřit. Ale řekl bych, že zrovna tady ten poměr, že to je 31% je hodně dobrý. Když se podíváte, řekl bych, na většinu stránek, tak to bude někde kolem 80 až 90% nevyužitýho kódu k té dané stránce. Je to úplně logický, protože ještě rok zpátky, dva roky zpátky se razila hrozná jako teze, že jo, všechno do jednoho JavaScriptu a načtemo hned. Dneska už to tak nefunguje, dneska prostě je to slabina hrozná. Nebo nefunguje, no, tak nefungovalo nikdy, ale jsme to nevěděli. Tohle je vlastně nastavení do, no to není moc vidět, to není moc důležitý ani, ale je to vlastně nastavení webpacku, aby vám nějak rozdělovalo soubory. A to, co vlastně Next dneska neumí, je tady šáhnout tady do nějaké takovéhle podmínky. Jo. To vlastně, vy tady říkáte oddělené node moduly do nějakých souborů a vlastně Next už má tohle nějak zapozřený v sobě a blbě se to ovlivňuje. Kdybyste do toho šahli, tak si trošku zahráváte s nějakou jako kompatibilitou. Tak, moje doporučení. Určitě zkuste si někdy rozjet tady tenhle plugin. Myslím si, že v té prezentaci, když kliknete na tenhle obrázek, tak je na to odkaz. Je to jenom vzítí jednoho pluginu a daní do toho konfigu. Vlastně tady někam by to mělo být. Ne, tady to není teda vidět. To není vlastně ono. Ale dáte tam jeden plugin a vlastně když pustíte build váš toho JavaScriptu, tak automaticky se hnedka pustí nový server, kde vlastně uvidíte tenhle graf, dejme tomu. Uvidíte ty soubory, jak jsou rozděleny. Určitě se podívejte nejlépe ještě dneska na pokrytí vašeho kódu. Myslím si, že se budete hodně divit. Je to velký téma. Podívejte se na to a začněte o tom přemýšlet, co s tím můžete dělat. Určitě v prvé řadě věnujte tu speciální péči těm vstupním stránkám. Máte nějaký produkt, vezmu si teďka tady rohlík. Oni mají nějaký detail produktu, je prostě třeba pro ně asi to nejprimárnější, protože se to indexuje do vyhledávačů a často ty uživatelé chodí na ten produkt z toho Google přesně sem. Takže detail produktu pravděpodobně bude třeba nejdůležitější vstupní stránka z pohledu performance. To znamená, začněte tady. Začněte optimalizovat od téhle stránky i za cenu toho, že byste zbytek zpomalili, tak vlastně to je jedno, v tu chvilku už je ten uživatel váš. Jo? V tu chvilku už jste na té stránce udrželi. Tu chvilku uživatel už třeba nakupuje a to, že najednou při přechodu na košík by měl čekat o 100 milisekund víc, no tak asi se zase tak jako toho moc nestane. Ale samozřejmě dlouhodobého hlediska byste měli ty stránky optimalizovat, ty pohledy všechny. Důležitý ve chvilce, kdy začnete, jo, tady jsem ještě teda hodil takovou větičku, adepti na okamžitý odstranění z kódu, a to jak z CSS-ka, tak z JavaScriptu jsou stránky, které jsou za přihlášení anebo vyžadují od uživatele nějaký stav, typicky košík. Tam se nikdy nedostane uživatel, nebo do už vyplněného košíku. Nikdy se tam nedostane uživatel jinak, než aby nakoupil. Že jo? Takže vy nemusíte vlastně proto už na homepage mu dávat styly pro košík. Proč byste to měli dělat? To je úplně zbytečný. To stejný JavaScript. Teď si představte, že často třeba bývá v objednávkovým procesu vyhledávání prodejny, kolik je to pane bože skriptů, je tam nějaká Google mapa a tak dále. Nemusíte to posílat člověkovi, který přišel teprve na homepage. Tohle si zapamatujte. A jakmile začnete dělit ty stránky do samostatných souborů, tak se vždycky podívejte na plugin Babel Transform Runtime, který spojuje, on totiž Babel při té kompilaci vytváří, on za něj asi nebude moc vidět, ale je to tady tohle. On vytváří nějaký pomocný funkce, aby překládal ten ES6 kód nějak inteligentněji. A vytváří si helper funkce. A ve chvíli, kdy ten kód začnete dělit, tak on ty helper funkce vytváří ve více těch stránkách najednou. Ve všech těch bundlech, tak? Ve všech těch bundlech. Musíte tady tenhle plugin, vlastně ten runtime,
udělá to, že jak kdyby před kompilací to přeloží na import nějakého balíčku, tím pádem to import, všechny ty skripty importují z jednoho místa, tím pádem tam bude jenom jedno. A bude pravděpodobně v tom Commons Chance pluginu. Tak, vybírejte NPM balíčky s ohledem na performance, vy ten slide o tom stahování, mrkněte, jestli to má prostě R6 verzi, protože pravděpodobně už pracujete s moderním JavaScriptem, takže chcete mít moderní NPM balíček. A chcete určitě, aby ten balíček sám o sobě nic nepolifiloval, aby to bylo napsané v dokumentaci, potřebuji polyfil, anebo aby ten polyfil byl tam zadrátovaný nějak inteligentně, nejlépe přes nějaký standardní další NPM balíček, který byste sami použili. Podívejte se. Tak, donačítejte knihovny, které neovlivní layout a čekají na vstup uživatele. Typicky to může být mapa. Nepotřebujete zase posílat mapu hnedka tomu uživateli, pokud on ani nemá třeba tu mapu ve viewportu. Jo? To je další věc, která vlastně pak navazuje na to. Ale třeba karusely typicky, tak uživatel nebude na tu šipku klikat hnedka po tom, co se mu ta stránka načítá. A pokud vy zařídíte to, že když se ten JavaScript inicializuje a ta stránka mu nějak neposkočí, ten karusel jenom se oživí, tak vlastně on ani nepotřebuje ten kód při načítání té stránky. Vy ho můžete jakoby paralelně stahovat už tím, když ten uživatel něco vidí. A on to nepozná. Tak a nespouštějte kód, který je závislý na viditelnosti ve viewportu. Jak jsem říkal, že tam je ten běh toho JavaScriptu trvá taky dlouho, tak poměrně rychle a jednoduše se dá ošetřit dneska přes ten Intersection Observer, co tady ukazoval, jako vlastně vy řeknete, hele, nejsem ve viewportu, tak vlastně ani nesinicializuju to, co se ve mně děje. Jednoduchá podmínka. A nebo ani nestahuju ty pluginy, které vlastně potřebuju pro to, abych běžel, třeba Google Mapa, nebo grafy nějaký. Ve chvíli, kdy nad tím začnete přemýšlet, tak ty příležitosti určitě najdete. Tak, výsledek toho našeho snažení, co se tady vlastně v rohlíku povedlo, vstupní HTML jsme ze 100 kB snížili na 26, zoptimalizoval se hlavně ten předávaný stav té aplikace. Velikost JavaScriptu, ale nejenom díky nám, ale hlavně díky Jakubovýmu týmu a jejich pilné práci, tak momentálně klesla ze 600 na 450 kB. Time to interactive jsme snížili o vteřinu a půl, což je hodně kvalitní úspěch na telefonu, je nutný říct. A hlavně co, tak stránka vám neposkakuje, když na tu stránku přijdete, takže tam je lepší UX. A hlavně ty uživatelé ocení. To je za mě všechno, děkuju za pozornost.